Při odčerpávání stavebních jam a jiných jímek je běžnou praxí, že používané kalové čerpadlo je stále zapnuto. Po vyčerpání kapaliny z jámy tedy běží neřízeně na prázdno a v podstatě jen srká přitékající množství kapaliny. Dochází tak ke zbytečnému opotřebování čerpadla a spotřebě energie. Pro tyto účely byl vyvinut přístroj DCM, jehož snadná instalace zajistí řízení a ochranu čerpadla. Jeho provoz poté probíhá přerušovaně. Není nutné instalovat jakákoliv vnější čidla, neboť potřebné informace o zátěži čerpadla pocházejí přímo z rozvaděče z vývodu jeho motoru.